Au, to je moje noha. Hugina, au, au, paleček, au, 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 lumpe. Ty, hezky. Nech toho, ty lumpe. Au, Hugina. Jenom hezky, jenom hezky. Tak. Au, tam má maminka bebinko, no. Tak. Tak. Štípeš mě do nohy? Ty, necháš paleček, necháš, au, au, au. Necháš, lumpíku, Hugita, au, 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 au. Ty, hezky, au. Lumpe. Au, Hugino, au, au. Fuj, ty lumpe. A mnou úplně oslízlou. Hugi. Ty. Hezky, jenom lehce. Tak. Lehce, maminku, au. Požvíkavat, lehce. Au. Au. Buf. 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 Dobré, Hugi, dobrý. To je maminčina nožička, tak. Hezky, jenom hezky. Jenom hezky, tak. Tak, jenom také štípkání, no. Tak. Dobrý. Au! Smraďochu, ty mi chceš ukosnout celý prst? Hezky, jenom hezky. Hezky, tak. Hodný kluk, hodný hugoušek.